tomto videu se mrkneme na čistící sonický kartáček na obličej Concept SK 9001 v barvě burgundy. Kartáč vody je každodenní hloubkové čištění, masáž a vyhlazení pleti. Dámy hlavně uchvátí i po designové stránce, kdy pěkně padne do ruky a i hezky vypadá. Na přední straně máme plošku s kartáčem. Ten odstraní zbytky make-upu, odumřelé buňky, černé tečky a vyčistí pory. Přispívá k lepšímu střebávání pleťových krémů, ke snížení masnoty a eliminuje tvorbu akné. Výsledkem bude sametově hlebká a jemná pokožka. Pod ní se nachází tři tlačítka. Zapínací a vypínací tlačítko a dvě tlačítka se symboly plus a minus na zvyšování nebo snižování intenzity čištění. Druhá strana kartáčku je opatřena speciálně tvarovaným povrchem, který je určen pro jemné masírování. Pomocí točivého pohybu a nízkofrekvenční pulzace přispívá k redukci vrásek a zvyšuje krevní cirkulaci. Dokonce je i podsvícený, je vodotěsný a vyrobený z vysoce kvalitního silikonu. Je odolný proti bakteriím a velice šetrný ke všem typům pleti. Kartáč disponuje 12 stupní intenzity s 8000 pulzy za minutu. Na jedno nabití vydrží 3 hodiny a nabíjí se přes USB. A to je OK.